Uherskobrodské střední odborné učiliště, Střední škola řemesel a chovatelství uspořádala celostátní soutěž malířů. Namalovat si na školní zeď beztrestně svůj pohled na svět kolem nás je tajným snem všech žáků školou povinných. My tady pořádáme každoročně celostátní soutěž malířů. Máme tady z celé republiky zastoupené malířské školy. Takže účastní se soutěže škola z Prahy, z Hustopečí, Kolína, z Valašského Meziříčí a my z Uherského Brodu. Domácí školní zařízení reprezentovali prvňačka Marie Škrdlíková z Havřic a studentka třetího ročníku oboru malíř a lakírník Denisa Karlčíková z Dolního Němčí. Letošním tématem soutěže byl zvířecí miláček. Soutěžící znali téma měsíc před soutěží, aby se mohli připravit. Je tady povolená jakákoliv technika, to znamená, můžou tady používat šablony, batiku, různé dekorativní techniky. Nesmí se na téma používat jenom, co by zasahovalo do autorských děl anebo nějaké obchodní značky. Pomyslné vavříny vítězství si z Uherského Brodu odvezla do Hustopečí Brigita Strejtová. O stříbro a bronz se mezi sebou podělili Daniel Pešta a Marek Šrámek ze Střední odborné školy a učiliště v Kolíně.